hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 27, 32, 68, 33, 54, 25, 66, 4, 22, 18, 64, 55, 43, 37, 34, 35, 1, 47, 42 a číslo 79. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 0, 5, 7, 6 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.